Dobré ráno, přátelé. Máme tady další nádherný den a já se vám hlásím z pláže. Chtěl jsem se zeptat, taky se vám stává, že máte odemykání telefonu obličejem a po ránu vás ten telefon vůbec nepoznává? Já jsem se tomu vždycky smál, když to byly ty vtipy na ty holky. A ono to nepoznává ani mě po ránu, musím tam zadat vždycky kód. Takže přátelé, já jdu udělat si snídu, zabalit si, počkám, až vyleze sluníčko a teď vás vemu do kuchyně, jo? Pojďte. Koukejte, kuchyň. Tady dneska spáchám snídani a my se společně uvidíme na cestě, protože tam máme nějakých 6-7 bodů. Většinou to budou majáky, blejny, ale proč ne? Teď tady u toho jsme. Tak jdeme na to. Viděli jste to? Prostě jednou za den, ráno po ránu, nebo já nevím, jakou mají frekvenci, sem přijede maník s károu, doplní dříví, doplní papír na záchod, zkontroluje to, vyčistí, zamete a jede dál. A takovýhle free kempů, stanovišť, oni tomu říkají, kempovacích, je tady po Estonsku mrak. A takhle se o to starají. Buď je tam kadivouda, nebo je tam, když je lepší přístup, je tam tojtojka, který každý ráno přijedou, vyčistí. Oni tady mají vonavý tojtojky. Normálně fakt vonavý tojtojky čistionky. To je hukot. Tak oficiálně dobré ráno přátelé, dneska je myslím 11. den výletu, 11. den cestování, je 10.26, 16 stupňů, sami jste viděli, že jsem byl na úplně brutálně úžasném místě, takže jsem ráno nikam nechvátal, usušil stán, natočil pár videí, pár záběrů, stáhnul věci z kamerky, s obou
A teď pomalinku se jdeme brouzdat po tom krásným estonským ostrově. Co dnešek? Dnešek bychom měli procourat tenhle ten ostrov, přesunout se na pevninu a někde najít zase, kde přespat, doplnit zásoby, prostě rutina každodenního dne, když se staráte sám o sebe člověk na té motorce. Pojďme si užít další den putování po Estonsku. Tak, teď mě to pobavilo, protože tady u toho bodu mám napsáno maják a v závorce šotolina. Já jsem si myslel zhruba, že pojedu tenhle ten výlet, tohleto putování, a že tohle bude tak jedna, maximálně dvě ze silnic, kde bude šotolinka. A já 70% silnic, který jedu přes den, jedu tímhletím. Jo, naivita, když člověk plánuje. Ano, šotolinka je nádherná, ale já bych chtěl navštívit tento maják. Maják Kalypsera je neaktivní maják, stojí na pobřeží severozápadní části ostrova Sarema v kraji Sarema v Baltském moři v Estonsku. A protože všichni víte, jak já plánuji, vlastně neplánuji, neuvědomuji si, do čeho jdu, pár dní pršelo. Tak, dneska to bude trošku složitější asi. Uvidíme, když se to zhorší, tak se na to vyprdneme, protože je po deštích a nechci to se někde vyválet. Jo, takže to bude jako fajn, ale víte co, když je to bahno, tak je to na hovno. Tak, zkusil jsem další cestu, nevím, jestli to vidíte, ale tamhle je brutalita, tady je závora, nikudy jinudy se prostě nedá dostat k tomu majáku, takže to vzdávám, točím a jedeme na další bod. Já vám ukážu, co to je. To je normálně písek. Písek, bahno. A takováhle brutalita, no to je úplně měkký a tamhle už úplně rostou i kapradí v těch kalužích. Takže přátelé, pokračujeme dál, dochází mi benzín, takže tam mám nějaký pomník druhé světové války, ale musel jsem dát mezi bod čerpací stanici. Tam načepujem a budeme pokračovat dál. Trošku zajíška, ale to nevadí, benzín je základ. Je zajímavý, že i Teodure, který má 30 litrovou nádrž a běžně mi to ukáže přes 600 km, tak někdy musím dotankovat. Prostě. Tak přátelé, máme dotankováno, měl jsem benzín na 23 km, tak mi trošičku lepilo už a pokračujeme dál. Wow, koukněte na to, ale to je nový, je postavený, nebo zrekonstruovaný. Pokračujeme dál, mám tady destinaci úplně na kraji, dole ostrova, krásný maják, 47 km. A jedeme vlastně i kolem toho pomníku pomník světového německého bitvy o Sorve, mám napsáno.
Trošku jsem si to tam napsal zvláštně, ale pokračujeme v cestování. Tak přátelé, je to památník obránců a osvoboditelů ostrova Sarema, který se nachází na bývalém bojišti, kde bojovali vojáci 917. a 925. pěšího pluku a předsunutého oddílu 249. divize estonského sboru. Tak ho tamhle máme, přátelé, vedený jako krásný maják v mý databázi. Tak přátelé, čas svačiny. Co fousy, dobrý. Koukejte, co tu mám všechno. Vidíte to? Mám tady chleba se sýrem. Salámek. Já jsem objevil dneska salámek. Rajčátka, toustový chleba, Coca-Cola. Prostě na tomhle nádherném místě za mnou je ten maják. Si dávám vynikající svačinou oběd, bych to nazval. Přátelé, jsme opět na pevnině a protože další bod máme až v Lotyšsku, tak budeme teď hledat spaní. Zhruba mám celé 70 km tady odtud, by mohlo být zase nějaký free camp, něco podobného, co jsme spali včera, včerejška na dnešek, a to by bylo fajn. Tak jdeme hledat. Po cestě jsem našel bod ještě, jsem trošku odbočil. Zřícenina kláštera mám napsáno. A podívejte se, to musela být nádhera. To muselo být fakt krásný. Hledáme ubytování, ještě ho nemáme, ale možná za pár zatáčkama bude. Možná takových za 5 minut bychom tam mohli být. Jdeme hloubějíc a hloubějíc do lesa. Ale už vidím na navigaci moře. Dobré ráno, přátelé, je ale večer, já jsem ukončil další den. Podívejte se, našel jsem si úplně zase bombastický kemp. Místo na spaní, tamhle záchody, grill. A takovýhle zázemí tady je, tamhle odtud až dozadu za mnou, napočítal jsem asi 10, a to jsem nebyl na konci. Takže je tady 10 takovýchhle míst, nádherných. Já jsem si dneska ukončil jsem si cestování po ostrově, a protože zítra se přesouvám do Lotyšska, tak jsem ještě v Estonsku zakempoval tady. A teď vám ukážu, tady se mi vaří, ohřívá, respektive
hrajská omáčka od Express Menu. Jsou tam bombastický 4 velký masa. Vemu vás na pláž, hned 100 metrů od toho je voda. Koukněte. Koukněte na tu nádheru. V Estonsku to mají prostě vymakaný. Fouká teda vítr, je jenom asi 18 stupňů, ale je tady nádherně. Přátelé, zítra se přesuneme do Lotyšska a budeme cestovat po Lotyšsku. Takže máme tam zase mraky body zájmů, ale jde o tu cestu. Ty body nám jenom ukazují, kudy máme jet. Takže hezký večer. Hezký večer dneska. Ahoj. A je, myslím, 11. den a myslím, že je čtvrtek. Nejsem si jistý. Já se kouknu zítra a dám vám lepší informaci. Ahoj. Dobré ráno, přátelé. Co fousci, dobrý? Musí být dobrý, protože jsem udělal očistu tamhle za mnou v moři.